Páni, dneska má Ziggy narozeniny. Ha! Musím pro něj dobalit dárek. Stuhu! Tak takhle se balí dárek. Vítá tě Lazy Town, v líném městě začíná den. Vzhůru nohama jsou tu v Lazy Town, i věci, které jsou jako sen. Lazy Town. Největší dárek. Co tohle? Boogie Boogie Bee? Aha. Hodně štěstí, zdraví. Jo, to je super, zapiš to. Máme skvělý začátek. Boogie... Ziggy jde, schovej to. Tak jo. Jo. Myslíš, že nás viděl? Asi jo. Co jsi měla k obědu? Měla jsem kuře. Jo, kuře je super, jo? Jo, kuře to miluju. Jo, jo. Čau, holky. Jo. Joj. Jak se vede? Čau, Ziggy. Jak je? No, nevšimli jste si na mě dneska něčeho zvláštního? Podívejte se. Ne? Tak ještě jednou, hele, podívejte se. Vára. Ziggy, tak to řekni. Vyrostl jsem. Podívejte se na ten strom. Takhle velký jsem byl loni. A takhle velký jsem dneska. A víte, proč jsem vyšší? Ne. Protože už zítra je dost významný den. Myslel jsem, že víte, že mám zítra narozeniny. Ziggy, my tě zlobíme. Víme, že máš narozeniny. Vážně? Jo, chtěli jsme ti udělat oslavu s ozdobami. A s hudbou. A s tancem. Dokonce máme dort. Tohle bude ta nejlepší oslava narozenin na světě. Co? Proč mám v kalendáři fotku toho tlouštíka? Koho zajímá? Je čas na telku. Teleshopping. Co? Teleshopping na celém světě. Co to? Stůj! Kam jdeš? Teleshopping na světě. Co? No tak. Nejlepší na světě. Nakupujte skákací míč. Tohle je směšné. A tedy náš skákací míč se nikdy nezastaví. Nikde jinde takový druh. Co mám dělat, když se nudí? Je lepší než všechny ostatní. Ano, míče, které pro vás máme připraveny, jsou opravdu ty nejlepší, nejlepší a největší skákací míčky. Jsou tu pro vás. Mé super mídlo v mišiku všechno vyčistí. Stříčku Milforde. Ahoj, Stefany. Můžu mít otázku? Ale samozřejmě. No, zítra má Ziggy narozeniny a napadlo mě udělat mu oslavu v kanceláři. Ne, jistě, od toho kanceláře jsou. Oslav přeci není nikdy dost a má kancelář je dokonale čistá. Pozveme všechny. I paní Bessie. Jo.
ti zavolám. No, báječné. Všechno nejlepší. Ahoj, Bessy, tady Stefany. Zítra bude mít Ziggy oslavu narozenin. Kolik hodin, drahá? No, vlastně oslava bude už zítra. Báječné. To by mi Milford mohl pomoct s natáčkami. Milforde! Milforde! Ne, mine, musím běžet. Už jdu, drahá Bessy. Zítra narozeniny pozvu všechny. Už to chápu. Je to jeho oslava narozenin. Narosky. Kolik jich potřebují? Každý rok jedny? Jsem si jistý, že každý rok udělají oslavu s dárky, zpěvem a tancem. A dají si dort se sport sladkostmi. Nebo hůř. Pozvou Spartaka s tím jeho skákáním a hopsáním. Míříte na oslavu narozenin? Co? Ne. Na oslavu narozenin bych nikdy nešel. Ani kdyby mě pozvali. Ani kdyby mi někdo právě teď zavolal. A pozval mě na oslavu. Na oslavu. Jdeš zítra na Ziggyho oslavu, viď? Co? Cože já? No, budou tam dárky. Dárky? Bude se zpívat a tančit. Zpívat, tančit? Dort? Jistě, že přijdu. Super, tak tedy zítra. Děkuju. Trixie přijde, Robby přijde, Stingy. Jdi mi z cesty. Stingy, tady jsi. Volala jsem ti. Přijdeš zítra na Ziggyho oslavu narozenin. Ne, ne, nemůžu přijít na oslavu. Zítra budu nachlazený. A tedy to znamená s Bohem. Nemůžu přijít na oslavu, musím dát. Nepůjdu na tu oslavu a tečka. Finito. Jedu domů. Ahoj, Stefany. Ahoj, Spartaku. Přijdeš zítra na Ziggyho oslavu, viď? No jistě. Stingy, ne. Teď mi to říkal. Vážně? Jdu to prověřit. Jo? Dík Spartaku. Počkej, Stingy. Ahoj, Stingy. Ahoj, Spartaku. Stefany říkala, že zítra nepřijdeš na Ziggyho oslavu. Ano, nemůžu přijít, protože zítra budu nachlazen. To je škoda. Protože Ziggy by tě tam měl moc rád. A ano, pro oslavy jsem jako stvořený. Je pěkné kamarádům ukázat, jak moc ti na nich záleží a dát jim dárek. Ne, na tu oslavu nepůjdu a tečka, finito. Dobrou noc, Stefany. Dobrou, strýčku Milforde. Dobrou noc. Tolik se těším, že nemůžu spát. Počkat. Mám nápad. Tak jo. Ovečka. Ovečka. Dárky. Dárky. Všechno nejlepší. Všechno dám ti ho, je můj, ne, neber mi ho, ne. Někdo má potíže. Spartaku, už bylo 8:08. Já vím, to je dost divné. Dveře! To je noční můra. Stingy je vzhůru. Možná potřebuje pomoc. Jsi v pořádku? Nejsi nemocný? Ne,
jsem. Tak, co je? Ne, nemůžu jít na oslavu, protože Ziggy mu nechci dát velký dar. Jo. Stingy, nemusí to být velký dar. Stačí malý dárek. Pokračuj. Jde o to si vzpomenout. A Ziggy tě rád uvidí. A teď už bys měl jít spát. Ano, máš pravdu, ale vážně to nemusí být velký dar. Nemusí. Stingy, dobrou noc. Dobrou, Sportaku. Nemusí to být velký dar, stačí malý, tak malý, že ani není vidět. Přeješ mi už všechno nejlepší? Vážně? Vážně? Ale nevidím nikoho dalšího, oslavenče. Tak, a teď se podle mapy vydám na svou oslavu. Wow, oslavenec! Báječné, Milforde, nechte zametání, můžete zalít kytky. O, zajisté, drahá Bessie. Kam mám dát ten dort? Na stůl vedle květin. Dobře, Bessie. Krásné květiny. Ale ne, použil jsem super mídlo. Oh, to všechno musím udělat sama. Jo. Milforde. A už jdu, Bessie. Kdo to asi je? Ahoj, Robby. Jsem tu správně na oslavu. Ano, jsi? Přišel jsem včas. Rozhodně. Oslavenec tu bude každou chvíli. Co mám teď dělat? Můžeš se posadit. Tak to udělám. Tak jo. Páni. Ahoj, Robby. Čauky. To je zvláštní. Milforde. Ale ne. Tak moment. Tak jo. Kde jen ta oslava může být? Na kartičce mám veselá, radostná událost. U starosty Milforda tam najdeš oslavu? Oslava bude v kanceláři u starosty. Tak jo, jde se tam. Ziggy, už jde. Dobrá, tak jo. Dobře. Co to je? Plán, to je v pořádku. Tada! Kde jsou všichni? Zdraví! Když se na svůj den probudíš. Všechno nejlepší? Všichni pojďme zpívat, tančit, boogie beat, přání se ti splní. Hodně štěstí, zdraví, ten boogie. Rozbalíme to. Válej. Doprava, doleva, dolů, nahoru, na tebe, tlesk. Rychleji. Válej, doprava, doleva, dolů, nahoru, na tebe, tlesk, tlesk. A znova. Válej, doprava, doleva, dolů, nahoru, na tebe, tlesk, tlesk. Výborně. Válej, doprava, doleva, dolů, nahoru, na tebe, tlesk, tlesk. Vedeš si skvěle.
chybí, hodně štěstí, zdraví. Vítejte! Všichni pojďme zpívat, tančit, boogie, boogie, beat. Přání se ti splní, hodně štěstí, zdraví. Den boogie, boogie, beat, hodně štěstí, zdraví. Co to je? Superhrdinská semínka. Můžeš je zasadit a použít, až budeš chtít. O, to je úžasné. Teď můj. Ne, počkej. No, dobře. Tyjo, co to je? Teledívač 3000. Nahrál jsem tam videa všech sportakových superpohybů. Můžu ho zkusit? Počkej, tady se zapíná. Bezva. Spal, spal, nahoru, hez. Sportaku, Sportaku, naučíš nás to? Jistě. Připraveni? No jasně. Tak všichni dohromady. Sval, sval, nahoru, les, běž. Skok, skok, pozice superhrdiny. Co to dělá? Fantastické. Děkuju, to je vážně paráda. No páni, díky Pixele. Není zač. Teď můj. Snad se ti bude líbit. Další. No to je teda. Ty seš ale. Děkuju. Není zač. Teď já. Co? Robí. Teď já. Čekám věčnost. Prý máš rád sušenky. Sušenky miluju. Páni, hned se podívám. Aha. Je nějaká tvrdá. Můžu jí sníst? Ne. Ale jistě, je to starý rodinný recept. Malinko nadýmají, ale jsou vynikající. Milforde, vy se od nich držte dál. Oh, samozřejmě, drahá. A teď Sportaku. Oh, Sportaku. Jsem připraven. A? Připraven? Jo, jo! Ha, všechno nejlepší, Ziggy! Je, lízátko! Pro mě! Je celé ze sport sladkostí. Chutná dobře a dodá ti spoustu energie. Děkuju všem, že je to tak super a že jste všichni přišli a... teda skoro všichni. Myslela jsem, že Stingy nakonec přijde. Stingy, ty jsi přišel! Ano, dorazil jsem. A party může začít. Jo! přinesl mi dárek. No nejlepší, Ziggy. Díky. Tu máš. Děkuju. Páni, to je... Otevřu to. Co? Je prázdná. Já přinesl sušenku a on nic? No ano, technicky ano, ale víš ty co, Stinči? Je to super, moc se mi líbí. Vážně? Jo, je to ten nejlepší dárek. Vidíte? Je to hračka. Fakt? Je to vzducholoď, Sportakova vzducholoď. Vážně? Jo, je super. Co? Přiléta. A odléta. A teď je to švihadlo, co hraje. Švihadlo? Nic tam není. Co? Chytej Pixele. A teď je to baseballová pálka. Připravte se na švih. Co? Páni? Mám ho, mám ho. Chytil jsem ho. Tu máš, Trixie. A teď je to kytara. Pojď, Trixie, pojď. No tak, Sportaku, teď ty. Lík, teď je to basketbalový míč. Pustí, pustí. Připraven? Tak chytej. A co teď, jako, jenom jako, jakože...
pojďme si hrát ven, jo, hoří. Jo, jo, ano, jdeme si hrát. Pojďte, pojďte, jo, jo, jdeme. Rychle. Kam všichni jdete? Pojďte, hoří, pojďte. Pojďte na ten dvor. Všichni jsou pryč. Stingy, co se děje? O, Sportaku, podívej se na všechny ty krásné dárky a já dal Ziggy mu jen krabici a s ničím. Tolik se stydím. Stingy, dal jsi mu ten nejlepší dárek. Vážně? Ano, jen se podívej ven. Vidíš? Všichni si hrají s tvým dárkem, dokonce i Robí. Ale já to nechápu. Co jsem vlastně Ziggy mu dal? Dal si mu dar představivosti. Teď si Ziggy může představovat jakoukoliv hračku na světě. A to je skvělý dárek. Jakoukoliv hračku na světě? Ano. Stingy, jaké to je něco dát? Vlastně je to super. Jde o to si vzpomenout. Myslíš, že si taky můžu pohrát? Jsem si jistý, že se Ziggy rozdělí. Běž ven a bav se s ostatními. Já jakýkoliv dárek na světě. Děkuju, Sportáku. Ahoj. Stingy! Můžu si hrát? Jasně, že jo, Stingy. Udělejte místo Stingymu a jeho soukromému letadlu. Nefunguje! No, pojďme to zkusit. Představuju si velkou pohodlnou postel s mým velkým načechraným počtářem. Je čas na parádního šlofíka. Funguje to!